na houby příští týden, to jako ti nejsem schopný říct. Na houby. Je to také na houby, víš jak. Máš školu v Hradno? Jo, já to mám. Ale tak uvidíme, jak pan Křivoň bude v náladě. Můži, víš ty křivy, kurče, ta korona. To není nic dobrého. Řeknu mu. No nic, tak jedem na to, baby. Kde začínám já, víte? Nic. Takže posledně na milu, vy jste vpravo. Dobré, to půjde. To víš. Půjde. Já tu mám sice mlhu jak kokot všude. Musíš grafiku zapnout. Jon Munga. To by komba si nedal, nevím. Kokot, to jak ten kukul, ne? To je plišový Jormungand. Jormungander, no. Bude, pojď spát. Já jsem zase trebil. To pič, Imri mi tady rozjebal teďko. Imri je vole Gengar, no maj, chápeš to? Strieľaj, Franto, strieľaj! Imir mi skoro rozjebal. Čakaj ho, neboj sa vôbec. Házi srdčka, ať máš manu. Chtěl bych. O kurva. Nemám srdce ještě. Mě prostě zabil Ymir. To se stane. Máš Fizzblood, ber to tak. To jsem teda hodně špatný, kefry. Máš větší attack speed, když ti tohle kryt. On normálně fakt ten Ymir je the jungle. Bacha, vrať se. Kolik mají ty vojáků tam? No dobrý. Do jungle. Si můžeš portovat. Vem si to, Franto, to je tvoje. Jsem myslel, že ty jsi to vzal. Jsem tě viděl u toho. Co jste měli na oběd?
Mám to taky mix všeho. Řepu, brambor, něco ze včera, kousek masa. Dobré to bylo, Franto, no. A Jiří, koho jsi volil? Franto, Tomia. Tomia. Víš? Vy jste byli v Ostravě, nebo jste štrali na to? Ne, ne, ne. Nebyli jsme. Jo, jo, jo. Já půjdu někam vpravo, mám vinu, jo, jestli chcete. Tak chceš, tak můžeš. Mám čtverku, jdu tam. Máte tam někoho? Ne. Sedlnice, jak se hraje v sedlnicích? Jirko, pojď sem! Už tam nejsem, no. Už můžeš. Střílej, Franto, máš větší atak speed. Rozstřílíme jak nic. No ale malé životy. No, já mu můžu udělat to, že nemůže střílet stunu ho a ještě tobě zrychlu. Tak jak máš stun, tak to jo. Teď mi to zrychluju, střílíš rychle. Za 8 zautočíme, jo? Nevyšlo. Já půjdu dom. Já půjdu dom, protože... Jo, bě. Za sebou má Jirka. Nic. Pryč. Fafny utíkej. Dragon musí dom. Fafty jde, Ymir je vpravo. Franto, defuj naši věž, naši. Na Jirku se vyser úplně. Ne, jo. Tady je Ymir, pojď sem, tady je Ymir. Taky sranda. Na středu. Ale oni nám podlačí věž, to je moc brzo na to, aby jsme je rotovali. Ymir tu někde je, bacha. Je tam, jo. Nejsou tu. Jak se kotlo. You're in serious trouble, motherfucker! Oh. Pěkně. Protože nám padla věž, je to v pohodě, no. Potlačíme.
Tam přišel Ymir a tento potlačil dost. Musíme tu věž celou rozjela. Jasné. Kurva. Tak spíš, střílej furt. Hej, tady jsou vlevo dva nebo tři. On se portne, ne, ten? Jormu. Nemám, musím. Jo, až to. Hej, Ymir jako Jungle. Dobré, pojďme pryč, stáhneme se. Ymir je devítka, ale... Jak půjdem do útoku, zas ti hodím ten attack speed trošku. Pojď. Máme věž, jo, tam. Pojď normálně ho rozjet, neotáčej se! Teď už jo. Ale já nejsem tak silný prostě. To ne. To nejsou dobré nápady. Největší drak, co kdy chodil po světě. Ale já jsem tady jediný drak. Jako dostávám trochu karmu, ale... Ne, kurva, kurva. A kdo to přijde za mě dohrát za 25 minut? To stíháme. Ty kokos, on tlačí. Kaj si? Běžím. Jsem tady, Franto, neboj. Dobře ti tak, ty kundo prašivá. Dobre, jedem dál, je hodně mrtvý. Pojď, dám ti hned attack speed, až budeš ve věži, sekej to. Sleduj u toho vardy. Sekej, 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 kdo ví, že to nefunguje to. Jednoho vojáka, pojď spát. Dobré, stáhnem se pryč. Nebo ne, Gengrem tu ješ. Toho balanka zabije, on je malý level. Mach a tak spí. Nechoď do věže, já se k něj dojdu. Přes ty vojáky, dívej, jak kar mi dostala. Sleduj vardy, vlevo máme vard, jo? Dobré, pojď stáhnem se, ať vyleze ven. Tak s dalšíma vojákama musíme tu věž rozbít. To už může Jormungandr, no ale tak. No jestli nám nepůjdou dozad třeba. Vem jí modré. Ne, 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 oni jsou dívej, všichni jsou vlevo, pojď normálně, jedeme tvrdě do něho. Kam je? Nevidím tam. Máš ho? Jak nic. Já neustojím tu věž, tak. Pojď tady, srdíčka. A 8 sekund drak. Ten drak bere kurevsky věž. Jdem na střed. Jdeme mít, jo. Já mám magickou, takže bude to nebezpečné, ale Ahmuzena rozsračkuje.
Aha, musím, dělej. Jdi úplně spoza věže, úplně zlevo. Pojď ma řadak spíš. Prdele. O kurva. Tak já prchám. A hodně rychle. Ty vole. Zabil fire, ale. Já jsem ale si dával pozor na kruh, ať tam nestoupím. Asi jsem tam nějak zavadil. Aj jeva, ne, to jsem teda. Teď jsem po expert 13, tyho, docela rychle. Já mám 3-1, tak nevím jak. Ale fakt. Pravo. Dobre, Franto, pojď naši pravo. Nebo já jdu domů, běž doprava, už naběž, jo? Dobre, pojď nám jít na to, tam mají trochu problémy. Hej, na bílku, gang jak svině. My už tam jdeme, my už čo tak, skoč ty draku jebnutý! My už tam jdeme. To bys měl. Dělej, proč nejde Jirka chytit toho Ymira? Dělej, tak jdi tam, já mám blink na něho. K domů, Franto. Jdu, no. Teď to vyšlo. Pravá, jdem na pravou. Jo, jen na tady. My zničíme mít. Pěkné, leva rozgangovaná, dívej, naše lajna zase vyřešena. Dobre, máme věže zničené uprostřed, vpravo. Pičo, ten i mi rozjebal. Franto, pojď mít. Ymira, víte, spál ho. A už tady si někde pohodíš. Počkej, hrám tam ultinu, dělej. A Ymir mě skurku. Fast. To je 2-3, no. Ale dostali pěk. Škoda, no, je to škoda. Že jsme je nezabili. Nic, Fafnir tam něco zahrál. Pěk, jo, jako ne, nebylo to špatné.
Jím se odhlásil Jan Mugandr. Psychicky nezvlád. Jirka? Jan Mugandr. Měl 3-1, to neměl proč to vypnout. Jere, musíme někde na gang a prostě rozjebat je. Pojď na. Tady. Na červenou. Tohle to není. Pojď na mi, Jirko. Dostal čočku ten Ahmuzen. Zadaj mír. Zapte Ymira. Oni jsou všichni mrtví, dívej se, útoč. Na to zpátky trošku. Jsou všichni mrtví, útočte na věž, jo? Na to, ty vole, kdo ho zabil? Žiješ? Víte, on tady je sám, ho byste mohli dát, stůlní ho a... No piče, to je smrt, já než se od... Piče, to co teďkom bylo, asi stál na místě a on se změnil? Stalo se. No, 15 minut jako, nechci tlačit. Ale musím. No, to potlačíme, Franto, 5 minut tomu nejá vyhrát. Já tlačím zatím do židle, ale jako musíme... Kolik je sraz? 8 musím být. Co? 8 vejdu. Jo? No. 10 je sraz. Jo, ale to je akorát. No. Pojď, dáme nějaké komba, Franto, spolu. Tak pojď, no. Jsem tu. Půjdeme tady vpravo, vidím. No, pěkně, chytl jsem to. No. Já trefil ultinu, utíkej, ale. Tady to prase nám přece nebude defovat věž. No, já dám věžičku. A záda. Tak věžičku nedám. Tam ta věž furt ještě je? Už si počkej. Už ne. Dívej, jak tlačíme, my tlačíme jak do... Jak Franta do židle. Píču, je tam kovita teď, mám celý. Balanka jede teda. Pičo, mě teď vypadá. Dej to. Kolik tady mír bere? Uteč, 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 draku. Mrt. On bere ale hodně.
Nebo ty jsi měl málo. Jo, mám malou obranu, to jako jo, ale že bere tolik to zbrz. Hades. Bum, je škoda, mu to úplně nevyšlo tomu Hadesovi. Ty, oni nemají jednoho člověka a vyhrávají. Ty umalá. A jako ty Franto ještě jdeš táčit. O, nemůžu se na něm feedovat, no. Ještě ne. Nic, to vyhraje, je to 22-23, to je jako... Jako je to na posrání, no. Já musím ve 2 nebo ve 3 na vlágu. Aha, no. Tak ve 2 nebo ve 3. My tě vezmeme autobusem. To by asi nebyli moc rádi, kluci moji. Já se s váma svezu, ale jen na Svinov. Juch. Nebo jede se sezóní z vlak? Já potřebuji do Prahy. To by Miky asi mi řekla, ať si vystoupím hned v Klimkovici. Se sledně zne, ale s Fritkou místku. Já bych to zestrojovali, jo, ale. Pojď, dáme ho. Nedáme. Sekej, drž to a sekej jenom. Dostávají karmu jako od matky. Ten smrt mi rozmrdá. Aha, mu zemi dal 40 na karmu, ale na 60 roky. Ona teďko má pentaky, dívej se. Pojď Hades. A on má imun. Skoro vydal pentaky, jo. Nedá se nic proti těm ADCčkům zasrání. ADCčko buď vypnout, nebo nic. Jako 10 minut, no. Jako len tak, LTT. Len tak. Jako, co si budem, no. Fafín to zachrání za 8. Já se divím, že některý lidi... Just plus F6. No tak surrenderu jen to, až budeš potřebovat jít. LTT. 4. Kdybychom to protlačili přes pravou. To je fajn. Jenom, že Jirka není ADCčko, chápeš? To neprotlačíme. Já to neustu. Jsem nevládl do toho zem. Dík. A dám nádou si dáme, ne? Pojď pomoct Jirkovi, Fran, to dělej. Dělej. No ta zubře ten šur. Náš. Tak, Sanka. Ty musíš donést Miko? Ne, pojď, já se posledu. Ahoj. Nevím, co budem dělat. Ahoj, Franto, přeju všechno do našich svátků. Ahoj, děkuju. A mohlo si předmět, aby jsme pekli perníky, srdíčka. Jo, já jsem pekl jsem v garáži zase. A tak. Tak zádech ho mám. Můžeš to tam dát. To je prast. To je. Můžeme jít tight na to, nedáme ani náhodou. Proč?
Franta říká něco jiného, ale. Ty, já nemám čas už, hoši. Pojď zpátky, uteč, a Jirka ať uteče, nebo tady s kapem všichni za tak ocasovat. A mě to došlo. Ty než se zás proměníš, vole. Franto, uteč, nebo se dělá. Co děláš, že to bude Celá rád se jdeme. A jdu peč, tak jdu peč nás dva, ty si tady odejdeš rád smát. No, musel jsem, no. Ne. Já jsem to měl domluvené dřív, než mám tak. Jaké věci jsem ještě koupit, no. Jsi viděl to v síti? Ne, ale. Proč? Jsem na tom byla v kyně. No jim. Nevezmi. Tak nechceš žít na to 18+? To nepojím dlouho. Ale tohle... Tohle je ten 15+, oni vyšli ideální nový 18. Ty jsi to pustal. Ne, fakt je, to je krátko pasíko. Je to rým Katara. No, pojď. Anka, ale to mi nějak berete. Bylo by fajn se vrátit pro vojáky, no ale je jeden, to protlačíme. Doufej. No musíme, jako když ne... Já už jdu. Když ne teď, tak už je to LTT, jo. On se šel... Už je Ymir, vole, já jsem za zmrt, kurva. Franto, 13.55. Krás. Tak akorát. Jo, to je to. Od kostela? Ne, tady. Tak, díky za blahopřání, díky za vyhranou hru. A teď ještě, abych dal góla. Jo. Dáš Franto, gole, pohodě, když jsme vyhráli hru. Čas? Ty jdeš pět? Já si teď jdu hrát sám. Ne, ty jdeš pět. No, což, kdo je nastrouhaný, jenom to zabalíš. Já ne. Já mám nejmenší damage ve hře. A přidej tam room. Room radši ne. A pak možná přijdu. A kdybychom ti k tomu dali radši půlku jenom? No tak Franto. Já jdu na falo. Dobrý, Franto, díky. No tak teďka, za 12 minut už vychází. Tak jo, tak ahoj, Františku. Franto, kde je gol? Je to hezké.